vítám pana magistra Vladimíra Kluba, svého strýčka, autora několika knih zaměřených v problematice kultury západu a lidských práv, konzultanta a spoluzakladatele společnosti Pramakon AD, autora desítek odborných článků z oblastí armádních systémů a katolíka usilujícího o zvýraznění role církve v jejím učitelském poslání. Prosím tedy, aby se ujal slova k vybranému tématu Listina v církvi. Jsme tady na půdě Olomouckého arcibiskupství v Kurii, to je vlastně správní orgán tohoto arcibiskupství, tak by bylo dobré připomenout, jaká tady je situace. Je to jedna z největších diecézí v Evropské unii a problémem té diecéze, stejně jako problémem většiny ostatních diecézí, kde je to daleko větší problém v České republice než u nás, je pokles věřících. To znamená, jestliže vezmeme v potaz, že je u nás asi 41% obyvatel katolíků, tak na mších se účastní velmi málo. Další. Proč tedy klesá ten počet věřících, když náš Pán Ježíš Kristus zemřel za všechny, to znamená, chtěl jasně, aby všichni byli věřící, když současně na mších říkáme, že Bože, ty všechno řídíš na nebi i na zemi, a modlíme se, buď vůle tvá i na zemi. To znamená, je někde nějaký problém, protože on chce, aby jsme byli všichni u něj. A my říkáme, ano, my to potvrzujeme, ale náš počet, který se k němu hlásí, se trvale klesá. Další. Určitou odpovědí jsou sčítání lidu, hlavně ty dvě poslední, kde trvale můžeme teda sledovat pokles věřících, ale v těch dvou posledních je dost alarmující zjištění. A to spočívá v tom, že sice počet katolíků klesl z 10% na 7%, ale to jsou katolíci, kteří se hlásí k církvi římskokatolické, to znamená k jejímu institucionálnímu ukotvení. Ale současně nám vznikl poměrně velký objem katolíků, kteří se hlásí ke katolické víře, ale nehlásí se ke katolické církvi. Takže když porovnáme tento graf s tímto, tak vlastně nutně musíme dojít k závěru, že mezi lety 2011 a 2021 počet katolíků neklesl, ale klesl počet lidí, kteří se identifikují s katolickou církví. Další. Musíme napřed odpovědět, co to katolická církev je a kde, v jakých podmínkách žijeme, což má spojitost s civilizační kulturou západu, kterou můžeme datovat jako jedinou, kdy vznikla přesně ze všech ostatních civilizačních kultur. Stalo se to v červenci roku 511 na první synodě Říšské v Orlán, kdy se sášští Frankové zastoupení Ludvíkem a Galorománi zastoupení remským arcibiskupem Remigiem domluvili na tom, že vlastně vytvoří zcela novou kulturu. Ta kultura nevznikla z ničeho nic, má nějakou genezi. Když se hroutila ta římská říše, ke které patřili ti Galorománi, který zastupoval ten Remigius, tak vlastně přemýšleli, co bude dál. A jeden z nich, svatý Augustin Aurelius, biskup v severoafrickém městě Hippo, což je městní Tunisku, tak hlavní problém římského impéria identifikoval v jeho imperialismu, v jeho panství chtivostí. To je tady ten citát. A tu panství chtivost konfrontoval s tím, že vlastně ta vláda římská usiluje o to, aby byla odstraněna spravedlnost. A ten druhý citát nám říká, že vlastně odstraníme-li spravedlnost, co zůstane z vlád velké loupežnické hordy. Tady jsem donesl ukázat, to je vlastně o obci Boží z toho spisu, takže to je kniha, která se vlastně zamýšlí nad tím, co se bude dít po zániku římské říše. Takže ta římská říše zanikla na západě toho roku 511, ta východořímská říše se držela až do obsazení
Konstantinopolem Turky 1453, to znamená Římané jako takový skončili až v našem 15. století. A vznikla právním aktem. Ten právní akt se skládal ze 3 částí. Jedna ta světská, nebo respektive tenkrát ještě ne úplně světská, ta galorománská část věřila v desatero a ta franská část to desatero přijala. Současně potřebovali mít kodifikované své zákonky, což u Římanů bylo celkem jednoduché, protože měli Codex Theodosianus z roku 438 a čekalo se na to, až se do latiny přeloží Lex Salita, tedy zákonník sálských Franků. Za těchto okolností potom vznikla to, jak tady vlastně na začátku bylo upozorněno na tu trojici, na ten trouhelník, vznikla vlastně obraz trojjediného Boha na zemi, to znamená pod svrchovaností desatera, zákona, které nám dal Bůh, žijí vlastně 2 složky, jedna galrománská, druhá barbarská, která přijala křesťanství, tedy logicky barbarská nebyla, a vzájemně se doplňují. To potom bylo doplněno učením o trojím lidu, kdy Adalberto z Laonu a de Gerard z Cambrai říkali vlastně, že ta populace se skládá ze 3 sobě rovných subjektů, těch, co se modlí, těch, co pracují a těch, co ty ostatní brání. Takže toto je civilizační kultura Západ, která vznikla jako 511, další, a jako pozice té aristokracie se udržela do toho roku 1555. Ta první přednáška byla věnována listinám, které směrovaly k dnešnímu právnímu ukotvení základních práv a svobod. Zde je třeba říct, je to podstatné, anglosaská tradice je trošku jiná než ta occidentální, ta kontinentální. Ta kontinentální tradice je více spojena se svobodnou vůlí, protože v té první počátku roku 1555, protože tam je problém v anglosaské tradici ten, že Normani, kteří obsadili severní Francii, přijali křesťanství, oni to byli vikingové, takže z vikingů se stali Normané. A tito Normané potom se vydali do Anglie a roku 1066 zvítězili u Hastingsu a vlastně podmanili si násilně Anglii, to znamená původní anglická původní anglické obyvatelstvo se stalo jakoby podrobené. Takže ta situace tam trošku byla jiná než v té Evropě, kde vlastně vznikaly feudální aristokratické vazby daleko složitěji, daleko svobodněji a s daleko větší odpovědností. To znamená, pokud se tady vezmeme v potaz třeba parlamenty, tak parlamenty existovaly i na kontinentu a byly primárně určeny k potvrzování daní od samého počátku. Když panovník chtěl nějaké daně, musel jako žádat parlament o schválení. A současně, když dneska vezmeme třeba panství Ružomberku, tak to bylo prakticky rovnocenné českému králi. Římský král i mnohdy císař byli pouze jedni z mnoha. Jo? Takže to nebylo tak, že by měli tady nějakou svrchovanou nebo rozhodující moc. Ten problém vznikl v roce 1555 tím, že všechny tady ty pnutí, vazby, prostě už nikdo nemohl vydržet a byl přijat augsburský náboženský mír, který ukotvil tady takovou zásadu, která později dostala název toho panství, toho víra. Jinými slovy, to je ten krok k tomu státu. Jo? Jako stát před rokem 1555 v historii Západu byl velmi pofiderní termín. Takže 1555 až do roku 1965 jsme tady prakticky měli koho panství toho víra. Když to znázorníme graficky, další, tak vlastně celý ten obdélník je dosavadní historie Západu. To zelené, to je těch 1000 let v úvodovkách toho feudalismu, protože to slovo je velmi nepochopeno. To černé, to je vlastně to období panství toho víra. Tam potom následuje přechodné období od roku 1965 do roku 1991. A to červené je potom období, kdy se vlastně vracíme ke svrchovanosti přirozeného zákona. Svrchovanost přirozeného zákona trvají těch posledních 35 let
a současně je to víc jak těch 1000 let předtím. To přednostní vyjádření svrchovaného zákona je v podobě desatero. Další. Základní problém církve dneska je, že se stále identifikuje jako z hlediska instituce na úrovni místních a řekněme ne generálních, jako je Svatý stolec, z toho období toho panství toho míra. Jinými slovy, celkem bez nějakých jakoby rozbrojů se přijímá, co řekne stát, že platí. Jo? To je problém z hlediska katolické sociální nauky a následně vysvětlím proč. To období kolopanství toho víra bylo přerušeno nebo dostalo nový takový impuls tím, že začaly vznikat republiky. Ty republiky byly tady vzpomíněny Spojené státy, ale teda anglosaská tradice. Na území Česka tedy první pokus o tu republiku byl v tom roce 1848. Republika jako správa věcí veřejných prostřednictvím lidmi bez nějakého transcendentního ukotvení. Tak to vlastně byl pokus o oligarchii a ta oligarchie toho dobu Habsbursko-Lotrinského tady vlastně vydržela do roku 1918. V roce 1918 to potom vyvrcholilo, řekněme, vytvořením samostatného československého státu, jehož ústavní listina z roku 1920 tu zemi ukotvila vyloženě jako demokratickou. I když je tam napsáno demokracie, takže demokracie je země, kde nerozhodují elity, ale rozhodují úřady. Protože v té listině je napsáno, že sice lid je strojem té moci, ale je současně zákony říkají, kdy a jakým způsobem si ty zákony dává, nalézá a podobně. Ta období té demokracie roku 1918 do roku 1948, kdy vlastně tou ústavou 150-1948 nastává období ochlokracie, tedy období vlády, dejme tomu zástupů většiny, které tady končí v roce 1991. Církev vlastně putuje tou historií paralelně a vyrovnává se s tím obdobím kolopanství toho víra primárně tridentským koncilem, který říká, je zde autorita písma, jinými slovy máme zde Bibli, ale na rozdíl od protestantů to není jenom věc víry, ale je to i věc skutků. Z hlediska života katolika je primární 7 svátostí, skutečná přítomnost Krista v Eucharistii a tridentská mše jako projev, řekněme, té pokory každý týden v neděli. Ten stav se začíná měnit tím, kdy ty republiky zrychlují, to je v 19. století, zrychlují ten republikánský cyklus, takže v souvislosti s zánikem papežského státu dochází k prvnímu vatikánskému koncilu, který je prakticky přerušen, a potom je naplněn až druhým vatikánským koncilem v období 1962 a 1965. Důležitou událostí toho prvního vatikánského koncilu je to, že ještě stačilo uzákonit neomylnost papeže a papežové potom vlastně vytváří sociální nauku církve. První encyklikou sociální nauky církve je Rerum Novarum a to období dosud neskončilo, takže když se podíváme, toto jsou jako první encykliky a toto je ta poslední Fratelli Tutti z roku 2019. Ty sociální encykliky a ta papežská kázání, zaštítěná tou neomylností, vlastně vytvořily podmínky pro vytvoření a sejítí se toho druhého vatikánského koncilu, který vydal několik konstitucí, deklarací a dalších dokumentů. Další. Z hlediska základních práv a svobod jsou důležité 2 dokumenty. Konstituce Gaudium et Spes a deklarace Dignitatis Humanae. Je to proto, že ta první zakotvuje základní lidská práva a svobody jako základ snažení sociální nauky církve a ten druhý přináší svobodu víry, svobodu vyznání náboženského přesvědčení. Když tyto 2 věci nějakým způsobem dáte dohromady,
tak církev říká, všichni mají nějaká základní práva a svobody a současně říká, je tady svoboda náboženství. Takže z hlediska katolického je zde otázkou, jak máme vlastně rozšiřovat víru v Boha. Jo? Protože já, když někoho začnu přesvědčovat k tomu, aby věřil v Boha, tak vlastně začnu poručovat doktrinální dokumenty římskokatolické církve, protože nebudu uznávat jeho svobodu náboženství. Takže tady máme 3 dokumenty, které na sebe navazují, respektive soubory dokumentů. Takže na to Gaudium et Spes, která říká, vyžadují to základní práva lidské osoby nebo spása duší, tak je povinna katolická církev vždycky reagovat. Navazuje v roce 1983 kodex kanonického práva, který říká, vyžadují základní práva lidské osobnosti nebo spása duší. A na to navazuje potom katechismus z roku 1991, vyžadují základní práva lidské osobnosti nebo spása duší, tak je třeba jednat. Tomu se říká učitelský úřad církve, který je zde již přes 60 let. Další. Ten učitelský úřad církve ovšem reaguje na nějakou situaci ve společnosti. Ta situace ve společnosti je taková, že se o těch základních právech svobodách stále mluví. A teď je otázka v podstatě, co to jsou ty základní práva a svobody z hlediska katolické církve. Takže v roce 1975 podepsal Vatikán závěrečný akt konference o bezpečnosti a spolupráci v Evropě. Je to první akt, který je mezinárodně vázán od Vídeňského koncilu v roce 1815. Mezitím neexistuje žádné, řekněme, všeobecné zavázání se církve k nějaké akci. Jinými slovy, pokud církev říká, že podle 7. zásady toho závěrečného aktu se bude zabývat závazky obsaženými mezi jinými mezinárodních paktech o lidských právech, tak se to stává jakoby základem toho učitelského úřadu církve z hlediska konkrétního naplnění těch základních práv a svobod. Toto potom ještě katolická církev potvrdila znovu 20. listopadu 1990, kdy byla přijata v rámci toho helsinského procesu Pařížská charta pro novou Evropu. A tam se základní práva a svobody staly ne 7. zásadou, ale primární zásadou. Další. Takže bylo tady mluveno o Všeobecné deklaraci lidských práv. Všeobecná deklarace lidských práv je dokument, který je deklarací. Ano, 10. prosince 1948 tento dokument byl, myslím, nějakými 45 subjekty ohlasován. Česká republika mezi nimi nebyla, protože bylo to přímo zakázáno Sovětským svazem. Ale tento dokument je deklarací, to znamená, deklaruje to, k čemu by ty státy chtěly dojít. Důležité je to, že navazuje na chartu OSN. A teď je důležitá věc. Charta OSN, prosím nás, není ve prospěch státu. Je ve prospěch lidí a národů. Je to proto, že druhá světová válka byla velkým selháním státu. To znamená, ta základní premisa je, práva a povinnosti mají, základní práva a svobody mají lidé, státy mají pouze povinnosti. Jo? U nás je to článek 2 i jak ústavě, tak listiny. Takže ta Všeobecná deklarace lidských práv je potom naplněna jako mezinárodní smlouva. Mezinárodní pakty o lidských právech, které jsou 2, Mezinárodní pakt o občanských a politických právech a Mezinárodní pakt o hospodářských a sociálních právech. Ten první pakt prosazoval Západ, ten druhý pakt prosazoval Východ, byly přijaty společně. V roce 1966 byly otevřeny k podpisu, to znamená, mohly přistupovat jednotlivé státy. A prakticky v roce 1976 po té helsinské konferenci byly implementovány do právního řádu České republiky. Problém je v tom, že oni platí. To je jako mezinárodní smlouva, která je závazná, která má přednost před zákonem České republiky. Problém byl v tom, že v článku 2 obou dvou těch paktů je napsáno, že je třeba přijmout prováděcí předpisy jako na úrovni jednotlivých států. Čemuž jako v souvislosti s článkem 4 ústavy číslo 11960, to je komunisté bránili, protože tam je logicky, že se nepostupovalo podle ústavy, ale podle stanov komunistické strany Československa. To byl ten rozhodný dokument.
toto 1989. Takže byť jsme v roce 1976 přijali ty mezinárodní pakty, tak trvalo až do roku 1991, do 8. února 1991, kdy jsme je kodifikovali základním zákonem České republiky a základním zákonem Slovenské republiky. Tady bylo uvedeno, že ten původní uvozující ústavní zákon číslo 23 1991 dnes opravdu jen zákon číslo 23 1991, tak tento už počítal s tím, že vlastně ten stát se rozpadne a je tam mluveno ne o federativní republice, ale v paragrafech samotných o České republice, Slovenské republice, o ústavě České republiky a ústavě Slovenské republiky. Tady, co se týče toho životního prostředí, tak tam je celkem jednoduchá obezlička v tom, životní prostředí má každý právo podle ústavy, to je podle toho Mezinárodního paktu o těch sociálních a hospodářských právech. A ten zákon číslo 23 říká, že vlastně nemůže to být nikdy zhoršeno. No? Že to může být vždycky jenom zlepšeno. Další. Takže toto jsou vlastně základní dokumenty sociální nauky církve, byť jsou to světské dokumenty, tak dlouho se říkalo, kde to máte napsané a tak dále, takže 8. dubna 2024, což jsem měl mimochodem narozeniny, a je důležité jakoby v tom dalším kontextu, bylo jasně řečeno deklaraci Dignitas Infinita svatého stolce, že se jedná tedy návaznosti na chartu OSN o Všeobecnou deklaraci lidských práv OSN, mezinárodní pakty OSN o občanských a politických právech a závěrečná konference o bezpečnostní spolupráci v Evropě. To jsou normy, které je vlastně vázána i Česká republika a jsou součástí právního řádu České republiky. Další. Na teď tady samozřejmě nastupuje ten problém, který tady už byl jako nadnesen. To znamená, jestliže v článku 9 odstavci 3 toho Mezinárodního paktu o občanských a politických právech je řečeno, že kdo je obviněný z trestného činu, tak musí být neprodleně předveden před soudce nebo jiného úředníka. Potom je to do našeho, po souladu s článkem 2 tohoto paktu implementováno, že to je nejpozději do 24 hodin. No a potom, když se pojďte na parlamentní stránky Parlamentu České republiky, tak tam máte ten samý text s tím do 48 hodin. Teď tady je problém. To se stalo ústavním zákonem číslo 162 1998 sbírky. Ústavní soud se musí ústavním zákonem řídit a jim vázat do ústavy České republiky. To znamená, on nemůže rozhodnout, který z ústavních zákonů má přednost. Jo? Protože ty zákony jsou pro něho závazné, oba dva. Takže další. Už tady mám takový slide, který mnozí odmítají, abych ho tady měl. Takže jsem se obrátil na svého arcibiskupa. Podotýkám, 7 let jsem je na toto obrácení jako tu kurii připravoval, poměrně intenzivní činností. A tam jsem se dozvěděl, že bohužel Listina základní práva a svobod, jakož jiné právní dokumenty státního orgánu nespadají do mé kompetence a nejsou právně vyslovovat k jejich správnému znění. Podotýkám, že to dostal v roce 2024, když vyšla ta Dignitas Infinita, a bylo to vydáno 19.7.2024, což byl den, kdy jsem byl propuštěn z psychiatrické léčby po 300 hodinách. Bez toho, aniž bych stál před soudem, bez toho, aniž bych byl nějakým způsobem, jako měl obhájce nebo někoho takového, protože právě i Bezpečnostní informační služba, i jiné zpravodajské služby zjistili, že je zde problém mezi 24 a 48 a bylo by dobré mi vysvětlit, že ten problém nám nechat být. Jo? Je to součástí nějakého širšího snažení dál, který říká, že lidská důstojnost začala být na západě problémem po roce 1991. Je to zcela logické, protože když jsem mluvil o tom střídání těch republik, že z oligarchie to přešlo na demokracii, z demokracii to přešlo na ochlokracii a z ochlokracie na demokracii v tom roce 1991, tak v rámci toho cyklu, který už popsal Platón ve své ústavě v knize 8, je logické, že teď by to zase měla být ta oligarchie, to znamená ta vláda těch vybraných. Což z hlediska politologie je definováno v díle Franciska Fukuyamy, amerického politologa, který se díky tomu dostal do
kontraverze s dalším americkým politologem Samuelem Huntingtonem. A Huntington říká na Fukuyamovi, ano, přemýšlejte si o své liberální demokracii, budujte ji, ale potom to znamená střet civilizací. Takže v rámci toho širšího řízení, které objasním úplně na konci, je teda mimo jiné dokument, kde Evropská komise sděluje, že podle smluv, na níž je Evropská unie založena, nemá Evropská komise obecnou pravomoc zasahovat do záležitostí členských států v oblasti základních práv. Pravomoc zahájit řízení o porušení smlouvy vůči některému členskému státu může uplatnit pouze tehdy, jestliže se předložený problém týká práva Evropské unie. Jinými slovy, Evropská komise říká, že základní práva svobody se jim netýkají, což je v rozporu jak s Lisabonskou smlouvou, tak s úmluvou o Evropskou úmluvu o lidských právech základních svobod. Další, že tam vzadu můžete vidět knihu, kterou jsem se snažil napsat v této souvislosti o dějinách jakoby západu. A já si tady dovolím citovat jedno ohodnocení, které jako je pro mě jako hezké, ale jako mínus říká, že občas zjevně fandí katolickému pojetí historie. Jo? To mínus je pro mě jako důležitější než to plus, protože takhle já jsem tu knížku zamýšlel. Jo? Takže já neznám jinou kulturu, která by dokázala se z toho marazmu, do kterého jsme se teďka dostat, a neznám jinou kulturu, která by o základních právech a lidských svobodách něco řešila. Takže tady si dovolím citát z Matoušova evangelia, že nemáme mít starost a nechytat, co budeme jíst, co budeme pít, co si budeme oblékat, potom všem se dávní poháne. A váš nebeský Otec přece ví, že to všechno potřebujete. A co máme hledat, je především království a spravedlnost. Spravedlnost není z tohoto světa, tady ji nedosáhneme. Ale neznamená to, že nebudeme usilovat a že nebudeme hledat. Takže dál. Spravedlnost je tedy nestranné hodnocení uznání práv druhého. No a my jsme teďka jako církev na nějaké pouti od 15. září 2021, to je tady tento dokument, kde jsem teda svému bývalému arcibiskupovi Janovi a České biskupské konferenci oznámil, že pokud se církev vrátí ke své sociální nauce, tak bude válka, kterou jsem jakýmsi způsobem předtím popsal. To se stalo 15. září 2021. Válka se stala potom od 24. února 2022. A shodou okolností úplně ve stejný den 15. září 2021 svatý stolec nás vyzval k synodě za to, aby jsme hledali na té pouti, co vlastně pomocí čeho bychom měli evangelizovat. To znamená, my na té pouti hledáme, co máme jasně popsáno v těch doktrinálních dokumentech. Protože je to pro nás těžko pochopitelné, že by to mohly být základní práva a svobody. Další. Takže jedním z impulzů, tedy proč jsem do toho vstoupil, bylo to, chudák pan Rychecký už tady byl jednou zmíněn, takže tady podruhé, tak bylo to, že vyšel v roce 2009 rozhovor s předsedou Ústavního soudu, který reagoval mimo jiné na to, proč byly zrušeny volby do parlamentu České republiky prostřednictvím ústavního zákona, prostřednictvím zrušení ústavního zákona číslo 195 2009 sbírky. A on vlastně říká, že ta chyba je v tom, že se ztratil ten evropský systém hodnot, jo? Že byl osvětlý, že Bůh nezasáhl. Další. On přímo říká, že chyba je v tom, že jsme ztratili společný systém hodnot a že před válkou existoval jakýsi nepsaný, že by akceptovatelný vzorec pravidel chování. Problém je úplně jiný, opačný. Před druhou světovou válkou žádný společný systém hodnot z důvodu toho panství, toho míra neexistoval. Dneska ten existuje v podobě nezadatelných, necizitelných, nepromlčitelných a nezrušitelných základních práv a svobod, které jsou kodifikovány v listině základních práv a svobod a v následných mezinárodních smlouvách, které jsou závazné. To znamená, ten problém je úplně opačný. Další. No a tím bych v zásadě skončil, protože co se tady děje, je celkem jednoduché. Jako je obraz Boží trojice, řekněme, mezi těmi Galoromány a mezi těmi Franky pod vládou toho desatera, tak dneska je vlastně obraz té Boží trojice mezi každým, což je explicitně zmíněno v listině, a mezi státní mocí. Jo? S tím, že každý za určitou okolností může být tou státní mocí. A
To desatero nahrazuje nezadatelná, nescizitelná, nepromočitelná, nezrušitelná listina základních práv a svobod. Problém je, že ústavní orgány se z toho vyvázaly a propadly do takové sestupné spirály, kde prostě neustále zrychlují v tom chaosu, který prostě se generuje. To vpravo je vydáno 3 měsíce poté, co jsem mluvil toho 15. září 2021 a předchází ruské agresi na Ukrajinu. Ruská federace předložila NATO a Spojeným státům návrh bezpečnostní dohody, ve které přímo říká, z pozice závěrečného aktu Konference o bezpečnosti a spolupráci v Evropě žádáme o návrat do geopolitického stavu před 27. květnem 1997, což je dohoda mezi NATO a Ruskou federací. V tuto chvíli jeden z velkých otazníků české diplomacie je, proč tam to tato uvedli, co vlastně chcou. No? To byl hlavní úkol, se kterým odjel nový velvyslanec do Moskvy český. Takže ta situace je následující. Pokud se nevrátíme k těm základním právům a svobodám, tak nám to bude vysvětleno, že jsme se lhali vojensky, protože Čína a Rusko vydali společné prohlášení, ve kterém říkají, že prakticky si sami chtějí určovat, co je to demokracie, co jsou to základní práva a svobody. A pokud jim Západ stojí jakoby v překážce, tak ho nějakým způsobem smetou. No. A to je realita dnešních dnů, to je realita toho, proč jsme v jakési obranné pozici a hledáme to, co tady máme. Takže jinými slovy, mohli bychom se co nejrychleji vrátit tedy s tím základní práva svobod. A z hlediska katolické církve, která je teďka na nějaké cestě a my v arcidiecézi máme iniciativu propojení teďka, takže hledáme ve své podstatě, čím se máme propojit. A čím se máme propojit nejenom mezi sebou, ale i s tím externím světem. No a na to nám naše sociální nauka říká, jsou to základní práva a svobody, které jsou kodifikované v těchto dokumentech. Takže ta naděje tady je, samozřejmě. Ale teď je otázka, jakým způsobem ji rychle vstřebáme, jakým rychlým způsobem pochopíme. Další. Jinak teda cílem je, aby jsme dělali podobná krásná díla, jako je studentský oltář, protože podstatou vlastně těch základních práv a svobod je to, že každý člověk má nějaké dary, každý má nějaké dary Ducha Svatého a respektování se navzájem tyto dary dáváme k dispozici všem. Takže toto byl hlavní étos toho prvního tisíciletého období, kde jsme se nezatěžovali moc právě, těch práv jako nebylo tolik, protože jsme měli trošku jiné problémy. Měli jsme problémy se uživit a zachránit našich podmínkách. Takže tady bych skončil s tím, že základní práva a svobody jsou vlastně nástrojem evangelizace. Děkuji.